čtyři želviny, čope. Kluci jako rád, co se umí brát, máme ještě takové. Rád počítám, ty, co máme nejraději, kdo je s námi, tomu je hej. Zbraně máme skvělé nepřátelé. Prostě, jak se vám to bude líbit, jak tam dlouho vyvíjet, jak to se dostává na čas, jak se tady budou teď soutěžit u nás. Tak jenom abyste věděli, kam se to zmrzlinou vyzvednout.
No a ty odměny, když dostanete takový ten zelený lísteček, tak jenom abyste věděli, kam máte jít, tak běžte tady k tomu stanu, kde je nejvíc modrých balonků pověšených, je tam na zemi šipka červená, nakreslená, tak tam dostanete nějakou odměnu. A ještě informace pro ty děti, které to neslyšely. Ty děti, které si nechtějí soutěžit, nechtějí hrát nějakou společnou soutěž, tak mají možnost nám nakreslit něco krásného, buď na zem křídami, anebo na papír pastelkami. Každý obrázek, ať na zemi nebo na papíru, bude odměněn. Takže kdo nakreslí něco na zem křídami, tak přijde za mnou a já mu dám lísteček pro odměnu. Ten, kdo nakreslí obrázek normálně na papír, tady u toho jednoho stanoviště, tak tam dostane hned odměnu od paní, která se o to stará. Takže to jsou takové technické údaje. Já znovu tady vítám všechny rodiče, všechny děti, které se s námi dnes přišly hrát. Tady nechám dosoutěžit poslední chodící špunty, kterým dám odměnu. No a musím vám připomenout, že už máme právě čas, kdy nám začne to vytoužené divadlo. Bude tady divadlo a bude tady nějaká pohádka. Po pohádce nám tady ukážou něco mažoretky, nějaké krásné vystoupení. No a jak skončí, tak nikam neodcházejte, protože dětský den bude stále pokračovat a budou tady zase divadelníci, zase nám budou hrát divadlo nějakou krásnou další pohádku. Takže uvidíte dvě pohádky, dvě divadla budou, za chviličku, za pár minutek začnou, takže určitě nikam neodcházejte, pojďte se krásně posadit, pojďte tady se mnou, protože divadlo bude za mnou na pódiu. Až nám skončí divadlo, budeme zase dál soutěžit, hrát si a pak to večer zakončíme diskotékou. Takže ještě jednou vám přeju krásný den, přeji vám ho i firma Limadro, která tento dětský den pořádá. Krásné odpoledne. Já nic neslyším. Tak zkusíme ještě jednou. Ahoj. To bylo lepší. Jú, hele. Ahoj. Co to? Ahoj. Míško, mě bolí zub. Tak už se na mě, krtečku, nezlob. Budeme kamarádi. Ti dává sílu ze života. Radostíru, nebýt sám je treba velká, s přítelem tě pomoc čeká. Ahoj, krtečku! Ahoj, Míško! Přítel úsměv mě prostává, přítel sílu ti dává, přítel temná skála je, přítel s tebou vyhraje, přítel ten má vždycky čas, přítel mu zas. Bez přátel to nejde, bez přátel to nejde, bez přátel to nejde, bez přátel to dneska nejde. A kdo ještě, kdo další se nestydí a nebojí? Vyskočíte nahoru, pojďte, já vám pomůžu. No. Zvládneš to sama, no to jsi šikovná. A kdo ještě nám tady zaspívá, kdo se nestydí, tam zadu, kdo nám zaspívá, děcka? Co? Nikdo. Tereska, Teresko, těší mě, podej mi tlapku, ahoj. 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 Tak co pak nám, Teresko, zkusíš zaspívat? Já umím těba básni se školky. Tak zkus básničku, když nepíš slučku. Spadla hruška zelená, nabila si kolena a teď pláče na šíka, že jí šťáva vytíká. Výborně, zlatá!
Míška a ty? Vaneska Garfield. Vaneska, Vanesko, těší mě, ahoj. Ahoj. Ahoj, tak co to bude, Vanesko? Já umím skákat bez ove, zelenou lou. Výborně, tak to zkus. Skákal bez oves, bez zelenou louku, myslivec bylo na kobouku. Co děláš na špejsku, nevím sám. Hop a skákal dále, výborně, dobá verze, Šikulka. Krtečku, pomož tady slečně. Opatrně. No je ono, já jsem Miška a ty. Natálka. Natálka, těší mě Natálko, ahoj, pozdrav všechny. Ahoj. Co to bude? Skákal bez. Kopí, tak nějakou jinou zkus. Travička zelená třeba umíš? Mm-hmm. Tak zkus. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje peřina. Jak si smyslím na ní lehnu, jak si smyslím na ní sednu. Travička zelená, to je moje peřina. Výborně, to chce velký potles. Šikulka, ty už se skočíš sama. To je ono. Já jsem Miška a ty. Štěpánek Mikulík. Štěpánek, Štěpánku, taky mě těší. Podej mi ruku, ahoj. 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 Tak Štěpánku, nějakou chlapskou písničku zkusíš? O, to jsem zvědavý, chlapskou. Zkusíš, znovu. Když se zamiluje kůň tam někde v pastvinách. Láskou. Hlubokou a jakou. Výborně, zatleskáme. Šikulka. Poslední zpěvák. A poslední pán na holení, jak se jmenuješ? Matyáš Kraus. Matyáš, Matyáš, těší mě. Ahoj, ahoj. Tak co to bude? Jede traktor, je tu zetu. Oho, to neznám. Jede traktor, je to zetor, veze do hor plno brambor. Jak ono to je dál? Já bych to dal. Já bych ti pomohl, já to neznám. Teď si nespomenu. Tak to nevadí, tak třeba příště. Zatleskáme. To byla těžká písnička. Dobrý, Šikulové, Miško, co říkáš? Hele, Miško, mě napadá, já budu muset už utíkat. Ale vím, že bychom si s dětma ještě na závěr zaspívali písničky. Co říkáš? Výborně, to je nápad. Hoši a děčata, pěstujte koťata, země je kulatá a místa je tu dost. Kotě je solidní, nervy nám uklidní, nebuďte nevinní a hned vás přejde zlost. A všichni malé kotě, mňau, mňau, z palmu kutě, mňau, mňau, nehasnu tě, mňau, mňau. A víš co, já už musím domů. Já už taky, tak. Já mám ještě hrozně moc práce. Sanky, počkej, musíme se rozloučit s dětma. A jo. Ahoj. To bylo málo. Pořádně nahlas, ahoj. To bylo lepší. A teď na plné pecky, ahoj. Všichni, kdo chcete vidět vystoupení Mažurek z Lažánek, kteří se říkají Oranges, tak máte právě možnost. Mažurekky začínají!
Správně. Petr Pan s buřinkou. Správně. Správně. A ten malinkatej? Správně. Super. No vidíte, že to umíte. Děcka, nevíte nahoru, kam jsme se to dostali? Do Afriky! Hele, dívej, tady, tady, to vyroste u ucha banán, dívej, tady. Jo, teď si prosím kousnout. Chceš kousnout? Jo, tak, chceš taky kousnout, no. Chceš taky, ty máš zmrzlinu, ty nedostaneš, ty nemáš, ty máš párek v rohlíku, já si to s ním všechno. Nebo třeba kokos, hele, ty máš hlavu jako kokos, dívej, Tebe nedám, výborně. A co ještě? A co dalšího roste v Africe, kdo to ví? Co ještě roste v Africe? Banány, výborně, co ještě? Po? Po, co? Pome. Popelář. Pomeranče. Pomeranč, co ještě? Datle, fíky, Ana. Ana. Ananasy, Bubaj, hej, opice. Zavolej ahoj. Ahoj, výborně, to tak bylo nesměle. Pojď opatrně dolů, ať nespadneš. Já jsem hop a ty jsi Vaneska Kalfiová. Vaneska, Vanesko, tak co pak ty zkusíš? Kalfi skákal pes, pes oves. Výborně, tak zkusíš. Skákal pes, pes oves, pes zelenou louku, myslivec, pelo na kobouku. Co děláš na špejsku? Nevím, jsem, když... Hop a skákal dále, výborně, zatleskáme, nová verze. Bla, no to je šikulka. Ani jsem to nestihl. Já jsem Hop a ty? Denisek. Denisek, Denisku, tak zkus ty mě rozveselit. Třeba šel banán přes silnici a tam byl bagr a je, tam byl druhý banán a říkal, ej, ty banány, uhni mi z cesty a přejelo bagr. A co se stalo? Potom byl na placku. Na placku, výborně, zapleskáme. Já jsem Hop a ty? Honzík, Honzíku, tak předveď se teď ty. Pecoec. Skákal pes, chceš zaspívat? Mm-hmm. Skákal pes, pes
přes oves, přes zelenou louku šel za ním myslivec na bouku. Výborně, zapleskáme. Můžeš se jí posadit. A poslední slečnu tady máme. Já jsem Hop a ty? Nikolka. Nikolka, Nikolko, tak zkus ty nějakou písničku nebo básničku. Oka, modro oka, nesedám u potoka. Oka, modro oka, nespravitám. Výborně, zapleskáme. Šikula, šikula. Když se posadit. No a tady skočila ještě za náma jedna slečna. Tak, jak pak ty se jmenuješ? Sofinka. Sofinka, Sofinko. Písničku taky zkusíš? Uh-huh. Tak do toho. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. The twinkle, little star, how I wonder what you are. Výborně, zapleskáme! Se cizím jazykem. Slečny tady kočičky, ještě už budou kočička, zpívat asi kočička. S náma. Hopiku mrkni a to oni mrkají, hopik tady není, hopik nemrká. A nebo si můžeme veselé zapískat, umíte pískat? Nebo můžeme zakřičet hurá, umíte křičet hurá? Tam je ta krásná čarodějnice, viděli jste ji. A ona tady s váma dělá soutěže. Chcete soutěžit? Hele, pojďme na to, pojďte se zvednout, pojďte za to naši krásnou čarodějnici. Za mnou. Všichni za naši hlavní čarodějnici. Protože ta ví vždycky, co se má, co se nemá. Pojďme na to. Umíte skákat jako brančák? Zkusíme to. No, tak všichni na čáru, pojďte půjdem dohromady. Tak šup, stoupneme si na čáru všichni. Honor. Já vás odstartuju. Okay. Jo? Spojíme se, díváme, že je tam občerstvení, jako se občerstvuje ještě před startem. A já vám k tomu ještě něco přinesu. Připravujte se, rozdýchávejte, hned jsem u vás. Tak, výborně až dolů, dobře to děláte. Až potom. Ten, který mám vyskývená košťata. Takže jedno, druhý, třetí. Skvělý, tak připravte se ke startu, pozor, teď! A můžeme pozorovat, do a jenom jen! Do toho! A můžeme pustit hudbu! Do toho! Máme tam nějakou muziku? Já poprosím o nějakou hudbu. Ještě nelepěl. Skoro, tak rozdíl. Tak pojď.
pod mě doprovádět. Přece. No jo, já jsem to popletla.